Tak vážení kolegové, představuji vám jednu ze zimních posil a nejlepšího střelce z Brodovky v přípravě, Josefa Škrtnička. Tak Josefe, jenom jestli v krátkosti můžeš zhodnotit svoje dosavadní působení ve Zbrojovce? Tak zatím hodnotím kladně, protože jsem na testech uspěl a jsem velmi rád, že jsem tady v tomhle týmu a doufám, že se nám povede všem to, co chcem, a to je záchrana. Tak teď poprosím vaše dotazy. Tak kolik měříte ještě? 195 cm. Tak by ten nejvyšší asi hrá, že? Bez Mukanza je menší. Ještě vaše klán. Mukanza je menší. Tak to je až 23. Pane Jane, tady bylo před chvilkou naznačeno, že pokud všechno klapne z registrací, že nastoupíte i asi v základní sestavě, takže jak tohle to vnímáte i třeba z hlediska, že tuším, že jste byli v Olomouci na testech, kde to nedopadlo? Tak v Olomouci to hlavně nedopadlo úplně z jiných důvodů, než bylo, že by mě nechtěli, trenér mě právě chtěl hodně, ale nakonec jsem rád, že to dopadlo tak, jak to dopadlo a že jsem tady. Je to pro mě ještě lepší, protože navíc pocházím z tohohle regionu, jsem z Vyškova a jsem moc rád vlastně, že to dopadlo tady. No a k tomu základu, tak když trenér mi dá šanci, budu jedině rád. Vy jste ještě byl taky před časem v Třinci, že nějak jenom půl roku asi, až někde jste byl ve Vlíčku? V Ústí nad Labem a pak rok v Třinci. Jenom tak půl roku. Proč myslíte? Vy jste příliš mladý? No spíš. Nebo proč jste tato vydrželo jenom, nebo nevydrželo to díl? Tak vlastně já jsem dostal ve Slovácku nabídku na prodloužení smlouvy, kterou jsem prodloužil tehdy, než jsem šel do Ústí. A trenér Soukup mi dal na výběr, ať buď, že počkám na šanci po Liborovi Deškovi, že budu druhý útočník, nebo jestli chci jít pravidelně hrát. Tak jsem si vybral, že chci jít pravidelně hrát. Vybral jsem si Ústí nad Labem, kde zrovna z hodou okolností trénoval pan trenér Habanec. Ten po čtyřech kolech skončil, nastoupil Přemysl Bičovský, pan Habanec se přesunul do Slovácka. A já jsem tak nějak už na střídačku buď hrával, nehrával a po půl roce. No on si ještě přinesl po těch čtyřech kolách tepličáky a já jsem dva zápasy hrál, dva nehrál a tak jsem usoudil, že bude lepší se vrátit. A v tom Třinci? V tom Třinci jsem vlastně odehrál všechno, dá se říct, za tu sezónu. Já jsem hrál půl sezóny, první pak mě to prodloužili ještě o půl roku. A první půl rok jsem dal dost gólu, druhý půl rok se nám přestalo dařit. Měli jsme nějaké problémy s domácími zápasy a já jsem to jeden ze tří hráčů odnesl. Vyhovoval herní styl Zbrojovky, nebo jste si musel na něco zvykat teďka na výhodu? Ne, já jsem byl zvyklý hrát vždycky na hrotu a vlastně tohle je takový podobný styl. Nemám pod sebou taky dva hráče a doplňují mě hlavně ti dva. S kterýma ty hráčem asi teda nejvíc rozumíte? Tak je mi to víceméně jedno, s kým tam hraju. Hlavně, že hraju a myslím si, že si na hřišti vydorozumíme se všemi. Co čekáte od toho sobotního zápasu na tom prvním výsledku? Tak jdem do toho, že chcem jednoznačně vyhrát. Burcujete se nebo se uklidňujete před startem jara nebo výpravka atmosféra v kabině? Tak myslím si, že nálada je zatím dobrá, protože příprava se nám docela povedla až na poslední zápas, takže myslím si, že můžeme být spokojení docela. A teď to chci jenom navázat na to a vyhrát. Vy jste přišel se na kabině kluky, s kterými jste dřív někde působil, nebo případně no, s Vaškem, se nějak jinak s nima význal? S Vaškem Hladkým vlastně jsem působil na jihomoravských výběrech a takhle. A jinak třeba Milan Lutonský, ten hrával se mnou ještě za Dronovice jako s mladšími, tak jsme se potkávali a koho jsem tak nejvíc znal je Radek Buchta. Máme stejného manažera a už ho znám odmala. Možná ještě Dušan. A Dušan Melichárek vlastně, s kterým jsem působil ve Slovácku. A nebylo se problém dát se rychle nebo rychle zapadnout i s těma ostatními? Ne, tady myslím, že dobrá parta, že to vůbec není žádný problém pro nikoho. Můžeš prozradit, jak jsi oslavil narozeniny třeba? Narozeniny jsem oslavil tak, že jsem byl hozený do bazénu a ještě předtím mi tam spadl balón, tak jsem pro něj musel vlíst. Těch útočníků je na soupisce říkat docela dost, jak vnímáte konkurenci o místo v sestavě? Tak konkurence vždycky je dobrá, že jo? Vždycky vás donutí ještě víc makat. A
já to beru tak vlastně, že jsem dostal šanci, která už nemusela přijít, a jsem rád a udělám všechno pro to, abych ji využil. Tak jestli je to všechno? Ne, tak dobře, ještě výšku jste řekl, tak ještě řekněte stav, počet dětí a výšku auta, jestli si říkal. Stav svobodný s přítelkyní a žádné děti nemám, a značka auta Passat, Volkswagen.